Dobrý den, vítám všechny příznivce robotů VEX. V 7. lekci si vyzkoušíme autonomní jízdu robota vpřed. Využijeme k tomu senzor vzdálenosti. Ten zjišťuje, zda se před robotem nenachází překážka. Ve videoukázce je jedna z verzí, u které je senzor vzdálenosti umístěný pod zdviženým manipulačním ramenem. Po spuštění aplikace ModKit přetáhneme na pracovní plochu v okně robot bloky senzor vzdálenosti a podvozek. Senzoru vzdálenosti přiřadíme port 7. Po kliknutí na blok podvozek uvidíme v pravém horním rohu okna popsané směry pohybu. Senzor vzdálenosti umístíme tak, aby otvory senzoru byly ve směru jízdy vpřed. Motorům podvozku přiřadíme porty 1 a 6. Po přepnutí do okna Blocks klikneme na kartu Podvozek. Přetáhneme na pracovní plochu blok při spuštění a přidáme blok Nastavte rychlost pohonu. Pro testování robota nastavíme hodnotu na 20%. Později můžeme vyzkoušet rychlost načítání dat z čidla a hodnotu zvýšit. Při nižší rychlosti však čidlo pracuje přesněji. Z boční lišty přidáme cyklus navždy. Do cyklu vložíme podmínku jestliže jinak. V boční liště vyhledáme okno operátory a do okénka v podmínce jestliže přetáhneme operátor větší než. Operátor se do okénka vloží pouze v okamžiku, kdy bílé okénko změní barvu na šedou. Do pravého okénka operátoru přetáhneme objekt vzdálenost. Je to číslo, jehož hodnota se mění v závislosti na vzdálenosti od překážky a je v milimetrech. Objekt vzdálenost nalezneme v okně snímání v nabídce jiné součásti po rozkliknutí nabídky vzdálenost. Do levého okénka operátoru zapíšeme číslo 200. Tím jsme vytvořili operátor, jestliže vzdálenost je menší než 200 mm, nyní vložíme do podmínky jestliže bloky s příkazy, které se mají vykonat, pokud je vzdálenost od překážky menší než 20 cm. Bloky řídit zpět a čekej 0,5 spustí jízdu vzad na dobu 5/10 sekundy. Bloky odbočit vlevo a čekej 0,5 spustí otočení doleva na dobu 5/10 sekundy. Do části podmínky jinak vložíme blok řídit dopředu. Pokud tedy senzor vzdálenosti nezapíše do objektu vzdálenost číslo menší než 20 cm, bude se robot pohybovat vpřed. Tím jsme podmínku dokončili, program nahrajeme do řídící jednotky a vyzkoušíme na bezpečném místě činnost robota.